Video uvádí... Simba, lví král. Samozvanec. Jsi v pořádku? Ano. Podívejte se, hora Kilimandžáro. Dokázali jsme to, hurá! Konečně, země mých předků. Nemohu tomu uvěřit, po všech těch letech jsem se konečně dostal na rodné místo mého otce. To je úžasné, že ano? Tak jdeme. Stůjte! Aha. Co se děje? Myslím, že jsem tamhle vpředu zahlédl Šerkana. Chci, abyste tady počkali. Jestli to byl, on plánuje další útok. Jdu se opatrně podívat, jestli nenajdu nějakou jeho stopu. Pokud to byl on, bude toho litovat. Simbo, buď opatrný. Neboj se, vím, jak jednat se Šerkanem. Počkej, půjdu raději s tebou. Aha.
Ne, Seme, bude lepší, když se mu postavím sám. Cože? No tak, Simbo, prosím, nenechám tě jít samotného. Jestli mi chceš nějak pomoci, zůstaň tady a dobře mi hlídej farnu. Někdo statečný jí musí dělat společnost. Dobrá, můžeš se na mě spolehnout. Nemůžeme dovolit Simbovi, aby získal trůn. Ne, pane, už jsme přece zkusili úplně všechno a nic nepomohlo. To jen proto, že jsme nenašli jeho slabinu. Co takhle zaútočit houfem mravenců, pane? Velmi zábavné. Proč nezaútočit rovnou tloupou blech? Úžasný nápad, můj podlý pane. Simba z blech se šílí. Chceš poradit? Strač se z mého dosahu, nebo budeš litovat. Přivádíš mě k šílenství. Ano, pane, už jdu s radostí, pane. Musí existovat něco, co toho ubožáka Simbu zastaví. Kirdy a jeho směšné nápady. Mravenci. Že by moje mysl zase klamala, ha? Ty? Simba! Netvař se tak překvapeně, Šerkáne. Jsem to já. Ty jsi mě snad neslyšel, hlupáku? Pane, vypadáš příšerně, jako kdyby tě někdo ždímal. To jen kvůli tomu, že jsi mě nechal samotného, byl jsem přepaden. Já se omlouvám moc. Mlč. A kdo si dovolil tě přepadnout? Mám ho najít? Vím, kdo mě přepadl, blboune, a zaplatí za to. Přišel jsem na to, jak se vypořádat s ním i s jeho přáteli na jejich cestě. Přesně, jak jsem to naplánoval, pošlu na ně houfy blech a mravenců. Mravenci přitěsnění všechno, co jim vstoupí do cesty. Nic nenechají naživu. Jen ty dokážeš ukrást tak geniálně jednoduchý plán, pane. Tentokrát musíme vyvinout iniciativu my a ne čekat, až zaútočí s dalším plánem. Dlouho jsme byli v defenzivě, tentokrát na něj zaútočíme jako první my. Dobrý nápad, ale potřebujeme dokonalou strategii, Simbo. Správně, má někdo nějaký rozumný nápad? Jenže Šerkan musí pořádně dostat, zaslouží si to. Nikdy nebojuje čestně a férově. Proto se s ním potřebujeme vypořádat jednou provždy. Když budeme mít jistotu, že je sám. Ono mě to sežere zaživa. Já mě také. No teda, co jsem to zase provedl? To jsou věci. Hrozné blechy. Poslouchejte. Jediný způsob, jak se jich zbavit, je skočit do vody. Všichni do vody! Ještě nikdy jsem neměl tolik blech. Myslím, že jsou pryč. Už jsem se bál, že z nás bude jejich oběd. Už je to lepší? To byl od Šerkána velmi zákeřný plán. Bambi, co kdybys mi pomohl vrátit Šerkanovi jeho blechy spát? Dobrý nápad! Necháme Šerkana ochutnat jeho vlastní trik. Jasně. Žádné blechy. Podívejte, všechny listy a tráva zmizely. Může to být jen přelud?
Nezbyla ani větvička. Museli to být termiti. Spolikali všechnu naši potravu. Musíme se všichni rychle přesunout někam jinam. Máš pravdu, raději se přesuneme. Simbo, mohu poručit své medaily a získat tak jídlo? Tlustý, úplně jsem na tvou kouzelnou medaili zapomněl. Chceš se nejprve zbavit těch mravenců? Samozřejmě, zbavíme se jich, že bandy? Správně. Teď. Podívejte! Zase si nás zachránil, tlustý. Co? Ty trávu nejíš, Seme? No, ne. A teď něco speciálního. Tlustý si nejlepší. Děkuji mnohokrát. Měl jsem si to rozmyslet, než jsem poslechl tvoje hloupé nápady, ty tupý mozečku. Teď Simba pokračuje v cestě za svým trůnem. Je to tvoje chyba. Omlouvám se, mám odejít, pane. Potřebuji bodyguarda. Je čas jít si zdřímnout, hlídej. Ano, pane. Myslíš, že je dobrý nápad teď spát, když jde Simba pryč? Samozřejmě, hlupáku. Nejlépe se mi přece přemýšlí ve spánku. Chci, abys byl velmi ostražitý, když budu spát. Je to tu nebezpečné. Všude kolem mě jsou nepřátelé. Mohou být kdekoliv, krdy. Ještě je tu jeden nepřítel, Simby. Chce tu přece vládnout jeho strýc. Takže možná, až se vyspíš, půjdeme se ho zeptat, jestli nám nepomůže se Simby zbavit. Kingo, jsem si jistý, že tvůj synovec Simba je někde na tomto území. Snaží se získat trůn po svém otci. Cože? Všichni přece dobře vědí, že trůn patří mně. Dobře, teď je tedy řada na tobě, Simbo. Tak skoč, Simbo, a nedívej se dolů. Dokážeš to, tvůj strýc Kingo je tady, aby ti pomohl. Skoč. Dobrá. Hop. Kingo! Okamžitě mého syna vytáhni, je to rozkaz. Hned! Ten hlupák, proč se vrátil ke Kilimandžáru? Kvůli trůnu. Když zemřel jeho otec, zmocnil jsem se trůnu já. Já jsem králem kolem celého Kilimandžára. Možná teď, ale Simba je právoplatný následník. Jen on je ten pravý král, Kingo. Ty jsi jen podvodník a samozvanec. Co? Jak se opovažuje? Já mu ukážu. Výborně, pane, za chvilku se toho bídák a Simby bez nejmenší námahy zbavíš. A buď si jistý, že Simba má u zvířat kolem celého Kilimandžára velkou podporu. Nebude to poprvé, kdy musím bránit svou korunu a trůn. Jsem si jistý, že ne, ale už si někdy čelil nebezpečí od své rodiny. Od svého vlastního synovce, Kingo. Ne. Synovce, který nevidí nic špatného na tom, že tě odrovná. Odrovná? Ano, Simba vůbec neví, co znamená slitování. Zrádce. Kdybychom se proti němu spojili, neměl by šanci. Já nevím. Jsem samotář. Nemám rád týmovou práci. Thank you.
ty termiti za sebou nenechali vůbec nic. Aspoň, že mi nesnědli můj skvělý med. Balu! Zaspíváme si píseň na počest kouzelné moci. Bude to oda na Krysy? Myslíš, že jsi vtipný? Dívej se a poslouchej. Až budu slavný, tak si vzpomeneš. A tvoje sebevědomí dosáhne vrcholu. Vypadá to, že představení právě začalo. Nebudu tvoje písně poslouchat. Ty neumíš ocenit moje umění jako ostatní. Aspoň vím, že umím něco víc, než jen se honit za nějaký míč. Nechytil bys můj míč, ani kdyby ti spadnul na hlavu. Ticho. Čí je to hlas? King. Vůbec jsi se nezměnil, strýčku? Jsi vetřelec, tohle je královské území. Já vím. Jsem zpět, abych si vzal svůj trůn. Jak si můžeš myslet, že trůn je tvůj? Jsem následník, nejstarší syn svého otce. Simbo! Je to pravda, Farno? Ne! Kingo je můj strýc. Jsem král, který bude bránit trůn. Ušel jsem dlouhou cestu, abych získal své území. I hned opusť mé království. Co? Území okolo Kilimandžára a jezer je mé. Není to ani kousek tvůj. Odejdi. Jsem Simba, právoplatný král králů. Nebudu poslouchat ničí rozkazy. Jsi stejně arrogantní jako tvůj otec. Mám také jeho kuráž a sílu. Věděl jsem, že tě mám pustit, když jsem tehdy měl šanci se tě zbavit. Ale když na tom trváš, Simbo, vyzývám tě na souboj. Do toho, Simbo, ukaž tomu darebákovi, kdo je tu král. Království je tvoje, všichni to přece vědí. Tak co, Simbo, přijímáš výzvu? Samozřejmě, že přijímám, strýčku, za předpokladu férového a čestného jednání. Kdo prohraje, navždycky odsud odejde. Dobrá, jak chceš. Chceš opravdu bojovat, nebo se schováš za své královské řeči jako tvůj otec? Jsi snad zbabělec jako on? Ne, zůstaňte, to je můj boj. Simbo? Už jsem ubránil svůj trůn před mnohými, kteří ho chtěli získat. Moudrost tvého otce nezachránila. Síla je to, co přetrvá. To nebude trvat dlouho, pane. Ještě to neskončilo, Kirby. Viděli jste to? Simba vyhraje zpět svůj trůn. Oh,
Vyhrál jsi. Ano, ale ušetřím tě. Chci, aby mé království žilo v míru a správně. Pomsta je znamení slabosti. Proto tě nechám jít, ale odejdi. Odejdi z mého království na věky. Slavo! Simba vyhrál! Nemohu tomu uvěřit, kdo ten idiotský plán vymyslel. Kdo vyhrál? To je chyba. Simbo, tolik jsem se bála. Farno, děkuji ti za podporu. A vám také děkuji. Vítězství je i vaše. Můžeš se na nás spolehnout jako tvůj otec. Nesmíme nic nechat náhodě. Dokud se nezbavíme Šerkana, všichni se musíme střídat na hlídce. Nikdo z nás neví, co ten zloduch naplánuje příště. Ať si jen zkusí vystrčit čumák. Správně, ano. V jednotě je síla. Simba a jeho přátelé vědí, že na Simbu jeho největší souboj teprve čeká. Jednou se bude muset postavit samotnému Šerkánovi a rozhodne se jednou provždy, kdo je králem. Bude Simba silnější než lstivý tygr? Dívejte se na jeho další dobrodružství. Na českém znění spolupracovali Jan Maxián, Bohdan Tůma, Radovan Vaculík, Zuzana Slavíková, Andrea Elsnerová, Pavel Vondrák, Jiří Balcárek, Miroslava Součková, Veronika Veselá, Radka Stupková, Michal Michálek, Zdeněk Mahdal, Klára Motičková, Radek Petrik, Leoš Lanči a Zbyšek Horák. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska.